Čau, pojďte se mnou a s mým plyšovým medvědem do Vídně. Ráno v 8 vyjíždíme z Uherského Hradiště a následně ze Starého Města. Tady ještě vezmu nějaké Pokémon Go kartičky, kdybych je někde mohl prodat. A tady mám sepsaný plán, kde půjdeme a tak. Tak, tady ještě fotka a následně přijíždíme k Wien Hauptbahnhof. Nevím, jak se to čte. Přicházíme ke kostelu svatého Karla. Tak tady ještě plán a tady je kostel svatého Karla. Tak tady ještě fotka a potom přicházíme k nějakému kostelu, nevím to popravdě jak se jmenuje. Tady jak to tam vypadá. A potom přicházíme k Vídeňské státní opeře. Tady můžete vidět, kde se nachází katedrála svatého Štěpána. Tak potom jdeme ještě do nějaké zahrady a následně oběd fish and chips a zelenina a krevety. Tady ještě ukážu dům z ornamenty a tady je katedrála svatého Štěpána. Tady dům z ornamenty. Tady jak to vypadá. Zlínská památka. A tady máme jahody s čokoládou. Tady už přicházíme k Prátru. Tady výhled z Ruského kola. A celá Vídeň. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like a za 100 lajků bude příští cesta do Paříže a Londýna. Tak čau.